This is your Station of the Stars, Radio Luxembourg. Pivo? Ne, ne, dík. Můžeš to půjčit? Ty vole, teď už si to četl víckrát než já. Jo, ale mě to uklidňuje. Vždycky jsem měl za zlé ostatním poměrně slušným pražským rockovým skupinám, že na počátku 70. let začali vyklízet pozice. Ustoupili establishmentu, a za cenu toho, že budou moci veřejně hrát hudbu, jakoukoliv hudbu, odvrhli možnost, že by mohli dělat umění. Ani já bych to líp nenapsal. A nepřijde trochu moc? Kritizovat za establishment? Kurva, tak to neřek. Hele, klid, Sváťa má pravdu. Tvůj problém je v tom, že nejseš hudebník, ale umělec. Ale vždyť hudba je umění do psí díry. Ale to jo, jenomže ne tak, jak ty si myslíš. Kolik rokových kapel tady máme? No nic, nula! A ty budeš jebat ještě do té poslední hrstky zbývajících jenom proto, že to podle tebe není dost umění? Ne, dost umění, kurva. Ale protože jsou to zaprodanci. Chápeš? Zaprodanci! Pro Krista pána, já ti říkám jenom, že se občas musíš přizpůsobit, aby si mohl potom dělat dál to svý, chápeš? Havel, vy tě zatleskal. Když ale přemýšlíš jenom nad tím, abys je náhodou nenasral, tak seš vlastně stejný jako oni. Cože si to klid. Za 3 hodiny se nám sem vrhnou lidi. Kdykoliv jindy si můžeme dát do huby, kdykoliv. A dneska ne. Prdele, ty vole. Jediný, co tě omlouvá, je to, že jsi na tom koncertu před okem Budějovicích s náma nebyl. Hele, co tam vlastně stalo? Nějakej ten místní předseda Národního výboru se tam šel podívat a hned jak tam dorazil, tak se z nás malem posral. Tak šel a zavolal na okrsek VB, aby zasáhli. A oni mu na to řekli, že už tam byli taky a že není důvod zasahovat. No, tak on jim na tom řekl, že zavolal na kraj. Takže ti okresní nakonec byli taky, aby ti z kraje nezjebali. Přijeli, všecky nás vytlačili před hospodu a tam nás srzali jako svině. Ty holky, jednu z nich zmátili obuškem a zavřeli za to, že na ně zakřičela gestapo. Přesně. A od té doby už žádný kompromisy nedělám. Hezky jsi nám to povyprávěl. A právě proto si spíš myslím, že ty Budějky jsou o to větší důvod je neprovokovat. Ty vole, to běde jenom o dojebaný umění. Ale tuhle akci organizuju já. To si děláš prdel? A co tím chceš jako... Aby to nakonec nedopadlo hůř než v těch Budějkách. Máme za ty lidi zodpovědnost do prdele. Ty seš posranej. Martine. Hele, a kde je vlastně ten novej, ten Radek, nebo jak se jmenuje? Ten tady měl být taky, ne? To nepřijde. Jak jako nepřijde? Nějaký problém je doma, nebo co, já nevím. Ti to prdele, to je jako fakt? Hele, já jsem se s ním bavil a mě říkal, že se hledá a neví, co chce. Asi syndrom vyhoření. Cože? Syndrom vyhoření? To jako měl ten Palach? Hele, zase se uklidni. Lepší výmluvy jsem měl na základce. To je jednoduchý. Je to podělaný sráč. No tak má trošku strach, no. To tak nějak my všichni. Já ne. Já taky ne. A ty bys taky neměl, Karle, když to tady celý organizuješ? Právě protože to tady organizuju já. Já řeším to, aby to tady neskončilo mordem, chápeš? Už do hajzlu. Kdo tě k tomu nutil, kurva?
Ještě před týdnem jsi tady hrál na děsného hrdinu, že je třeba se jim důrazně postavit, vole. Ano, důrazně, ale poklidně. Ty jdeš z extrému do extrému. Začínám chápat, že ti říkají Magor. Znáš Marcela Duchampa? Jak ten s tím souvisí? Umění je buď to plagiát nebo revoluce. Když seš zadupaný establishmentem a snažíš se, abys náhodou někoho moc nenastral, tak nikdy, vole, nevznikne umění, ale sračka. Víš co, tak mi dej přečíst tu tvoji slavnou zprávu. Ať taky poznám to tvý umělecký nadání. První odstavec a hned cituješ Mao Tse-tunga. Ty vole, takže ty tady do mě celou dobu jebe, že nerozumím umělecký revoluci a pak tady, ty vole, cituješ čínskýho Stalina? Tak s tím si vytři prdel, vole. Ty se zaměříš na úplnou píčovinu a nejsi schopný vnímat ani ten obsah. Hele, mě to je na rovinu úplně jedno. Co od dnešního koncertu vlastně čekáte, pánové? Když to nechceš pochopit, tak ti to nemůžeme vysvětlit. Já jsem asi úplně blbej, že jo? Počkej, v první řadě nám jde o to, aby jsme jim ukázali, že na ně úplně serem. Chcem si jenom dělat to svý a chceme k tomu ostatní motivovat. Hele, vždyť já s váma ve výsledku souhlasím. Jen mi vadí, že vedete debilní fanatický keci. Chlapi? Ty pičo, tak my ti připadáme jako fanatici? Tak to bych si měl někdy poslechnout Pavla Zajíčka. To by se teprve posral, vypadá fanatik, vole. Chlapi, já se omlouvám, ale nemám z toho dobrý pocit. Počkej, co? Asi to dneska nedám. Co blbneš? A co asi, vole? Posral se. Ty už mi taky nesel do piči. Ale co pak? Chceš mi dát pěstí? Ale Sváťo, klid. Už mě sere. Pokaždé, když má někdo jiný názor, tak ho pošle do prdele. No tak fajn, vole. Poslouchám. Mě to bust, co zahrajeme. Chápeš? Já chci být to místo, že nás tady neseřežou. Co chceš ode mě slyšet? Pojď se, skončí to tak, že tady dáme pár písniček, poklepou nás po ramenou a zase šluz. Kvůli tomu to ale neděláme. Když budeme jen poslušnácky dělat, co nám řeknou, tak se to nikdy nezmění. A ty místo toho, aby šel to s náma, tak se mi tady vymluváš jako nějaká sračka. A já tady snad jsem, ne? No tak proč si odsaď kurva odcházel? Už mám strach. Já to chci změnit víc jak ty. Takže tomu nevěříš? Nebo se kurva bojíš? Zas to dopadne jako praský jaro. Za jeden z největších zločinů dnešního establishmentu považuji informační blokádu, kterou obklopuje mladé lidi v tom nejdůležitějším věku 16 až 19 let, kdy se člověk definitivně formuje na celý budoucí život. Bere mě čert, když slyším názory, že ten, kdo je k něčemu určen, se k tomu dostane, když si to najde. Kde si to má najít, když je obklopen zdí neprostupného mlčení a nevědomosti? Josef Janíček, nynější kapelník Plastiků, působil v kapele Swimmers 3 roky, než se stal v 19 letech členem skupiny The Primitives Group. Milan Hlavsa, když založil v 19 letech The Plastic People of the Universe, měl za sebou činnost ve skupině The Undertakes a dvě vlastní kapely s jepičím životem. Jak mají zakládat nové životaschopné kapely mladí lidé dneška, když nemají potřebné spontánně vznikající hudební zázemí? V němž by se mohli srovnávat, setkávat a rozcházet se podle své svobodné vůle, vedení pouze svým svobodným hudebním cítěním a především vzájemnou náklonností. Ať je tomu jakkoliv, ty doby jsou nenávratně pryč. Myslím si, že mohu nejen za sebe, ale i za všechny železničáře říci. Proti těmto zaprodancům vystoupili nejen dělníci, ale i naši techničtí pracovníci, kteří doslova říkali, jak je možné,
že my máme plné ruce práce a oni nám zde v republice kalí vodu. Ať jdou tam, kde vidí svoji budoucnost a odkud berou svůj žolt. A pokud si vyberou právě Rakousko, my jihočeští železničáři je tam rádi a zadarmo odvezeme, protože víme, že nám v naší republice v budování socialistické vlasti stejně nic nepomůžou.